Neapolské metro má jedny z nejhezčích stanic na světě. Proslavila se hlavně stanice Toledo, ve které si cestující připadají, jako by byli doslova pohlcení mořem. Všemi barvami září hravá stanice Univerzita. Působivá je stanice Garibaldi a mnohé další, hlavně na páteřní trase linky M1. Stazioni dell'arte, neboli umělecké stanice, jsou perfektní ukázkou spojení současného umění s běžným každodenním životem. A v Neapoli vás možná i tak trochu mile překvapí. Rozhodně doporučuji jejich návštěvu. Na výbornou tradiční pizzu si v Neapoli zajděte do pizzerie Da Michele v nechválně proslulé čtvrti Forcella. Je velmi oblíbená mezi místními a věřte, že Neapolci jsou nároční a vybíraví strávníci. Proto je také potřeba počítat s tím, že si na volné místo u stolu trochu počkáte. I to ale k těm několika pizzeriím tohoto typu v Neapoli patří. Až se tam vydáme společně, ukážeme si, jak to všechno funguje. Nahlédneme pizzařům přímo pod ruce a do pece a hlavně si pochutnáme na pizze, která nemá obdoby. Nejromantičtější vyhlídka na Neapol je z místa známého jako Belvedere di San Martino. Dostaveníčka si tam dávají zamilovaní snad všech věkových kategorií. A nejen oni. Město s Vezuvem v povzdálí vám totiž bude doslova ležet u nohou. A jen odsud uvidíte bezchybně rovnou dlouhou ulici z Pacca Napoli, jak rozděluje historické centrum města na dvě části. Aby byl zážitek kompletní, nenechte se odradit špatným značením a spolehněte se na průvodce. Nahoru můžete vyjet metrem, lanovkou i po jezdících schodech a pro cestu dolů klidně zvolte podmanivé schodiště Petrajo. Tomu se říká pravá Neapol. Na ostrově Capri můžete navštívit stylovou parfumérii a koupit si parfém, jehož historie sahá až do roku 1380. Převor zdejšího kartuziánského kláštera údajně u příležitosti návštěvy neapolské královny vlastnoručně natrhal květiny nahoře Monte Solaro. Když z vázy po třech dnech vyléval vodu, trkla ho vůně, kterou mu jeho alchymisté museli identifikovat a zaznamenat. Receptura byla znovu objevena v roku 1948 a věřte, že je opravdu unikátní. Některé rostliny totiž rostou pouze na Capri a parfém se z ostrova vyváží jen ve velmi omezeném množství. Jmenuje se Kartuzia, podobně jako kartuziánský klášter nebo třeba hvozdík kartouzek, který je z parfému cítit. A mimochodem, nahoru Monte Solaro rozhodně doporučuji udělat si výlet.